Jmenuji se Markéta Monsportová. Jsem tu doma. Vyrostla jsem v ostrově pod Krušnými horami. Celý život se věnuju cestovnímu ruchu a kultuře. Se spolkem Švihák se už 10 let snažíme oživit Mariánky. Se stejnou vizí jsem šla i do krajské politiky a už 4 roky tady na tom pracuju. Chci kraj, kde se dobře žije, kam se lidi chtějí vracet a kde se příjemně tvoří a podniká. Chci Karlovarský kraj, který si získá respekt v Česku i v Evropě. Proto budeme pokračovat v modernizaci škol. Dotáhneme KKO Krušné hory. Dáme víc peněz do kultury a přivedeme další doktory a učitele. Naše práce je vidět a budeme v ní pokračovat. Já jsem Markéta Monsportová a kandiduju na hejtmanku Karlovarského kraje. Pojďme to společně dotáhnout.